Dobrý podvečer. Dostali jsme hlášku, že se v Plzni na nádražíčku shromažďují lidi, kteří neví, kam cestují a že se potřebují něčím začít zabývat, něčím se bavit a že by potřebovali zjistit vlastně, kam vede jejich cesta, protože na nádraží to fakt nemá smysl tady být delší dobu. Tak jsem si říkal, že první, co vám ukážu, je cesta nějaká. Ta cesta, která je tolikrát omílaná, že už ji všichni samozřejmě znáte, že jo, to je jasný. A tak jsem si říkal, že když tady kousíček z té cesty si vytáhnu, protože já jsem se dneska trošku zaměřil na, to, na toho Dona Quixota, taky jsem si říkal, co to je vlastně za chlapíka. A říkal jsem si, no jo, ale tak teď to je vlastně tvor, který mu nějakým způsobem bylo jasný, že jeho život je jeho život, ale že ten systém tady je naprosto šílený. A já jsem právě si otevřel knížku, tu cestu, v těch mých obvyklých místech a jednu neobvyklý, kdy například, kdybych jenom se chtěl dotknout toho systému, ke kterému se tady Pierre vyjadřuje z mnoha stran, protože to vlastně popisuje velmi přesně tu dobu toho komunismu nebo socialismu, nebo co to tady bylo. My vlastně nevíme, co to přesně bylo. Byl to takový experiment zajímavý. Teď vlastně taky nevíme, co se to tady děje, ale co tady je určitě, je Babylonie. Mně se tady právě strašně líbí, že při těch hovorech v té knize se dá přijít na to, co se tady vlastně děje. Tady jenom tak se jenom dotknu, ani nebudu moc číst, jenom tak začnu se v tím. Bohužel se stalo, že lidská bytost zahodila svůj tvůrčí svobodu a vzdálila se sama sobě tím, že se obklopila zcela nesmyslným a samoučelným životním aparátem. Co je to Babylonie? Že se bavili o tom, že se žije v Babylonii. Babylonie je svět, ve kterém žiješ. Je každý den jiný. Každý den je ještě složitější, než byl den předtím. Je vybudován na prohlubujícím se nepochopení. Dál by nemělo smysl číst, ale ještě jsem našel jednu takovou zajímavou myšlenku pro dnešek, pro mě aspoň, že každý plod, který už je přezrálý, dopadne stejně, utrhne se, spadne ze stromu a schnije. To mě uklidnilo dneska. To mě v té vaně uklidnilo. Byl jsem tam jenom krátce, ale vylezl jsem spokojený, že jo? Věruška mě viděla po té, co jsem vylezl z vany. Tak a Pierre tam ještě dodává pro ty, kteří by jako to chtěli po lopatě, tak také skončí tvá doba způsobem, k jakému se zavázala. Ovšem Bohu díky, v této stejně jako v každé jiné době existují paralelní směry, které si nikdy nezadali s oficiální strukturou a existují skrytě, avšak o to svobodněji. Takže doufám, že tohleto tajné zasedání na zastávce, kde by to nikdo nepředpokládal, udržíme v tajnosti, jo. Neříkejte to nikde, že to tady tohleto je. A ještě jsem si říkal, že lidi se ptali na návod, byste nevěřili, jak jsou lidi důmyslní v dotazech. Tak já jsem si řekl, že tady totiž v té knize, skoro ke konci, je totiž návod, jak zachránit svět. Ta kapitola se tak jmenuje. A já jsem si řekl, že vás tady překvapím, protože nevěřím tomu, že je tady moc lidí, kteří vědí, jak se zachraňuje svět. A tady to je napsané. Takže poslouchejte. Tady najednou se mi zdálo, že nalezám něco alespoň částečně pevného. Spojitosti, kterých tu bylo plno, byly jasné a výmluvné. To je celý příběh už za náma, jo? Ovšem, když jsem se podíval okolo sebe a viděl, jak se lidé vzájemně týrají, došlo mi, že všechno je hezké, ale není to vlastně k ničemu. Nakonec jsem se vzdal myšlenky, že s tím lze něco dělat. No počkejte, ale sám jste mi přece řekl, že chcete zachránit svět. Ano, to je také pravda. A jak to chcete udělat? Jednoduše. A je to. Jo, bylo to jasný? No, takže takhle. No, to je celý. Tady to je. Na tohle jsme tak dlouho čekali, rozumíte? Cesta, taková jednoduchá kniha.
30 let je skoro na světě už. 25, to bych přeháněl. 25 už je na, proležela si v šuplících. To se mi na tom strašně líbí. A přitom je vlastně, kdyby ji napsal dneska, tak je to to stejný. Prostě ten chlap to má tak nějak jako... Ten bych řekl, náhled na ten svět je neuvěřitelný z toho jeho balónu, z toho jeho koše a přitom chodí po zemi. Je to zajímavý, no. Je to zajímavý, když se pohybujete v těch energiích těch knih, k čemuž postupně vlastně lidi nabádám, že mi píšou, nevíte, jak sehnat adresu na Pierre, že bych se objednal k té jeho terapii. A já už tam standardně třeba klidně lidem napíšu, ani to neskoušejte, je plnej. Ale zkuste to takhle. Pročtěte si ty knihy, projděte se s tím, nemusíte to nastudovávat, on vás bude zkoušet jenom z první půlky vždycky. Ale když tohle to projdete a budete vědět, co chcete Pierrovi sdělit, teď tě zachraňuji od těch terapií. Mě to tak jenom a to byl teď improvizace. Jo. Tak když už potom si myslím, ty lidi napíšou ten mail tomu Pierrovi o tom, co se vlastně v tom životě dověděli, to taky říkám mimochodem právě kvůli tomu, že tady je ta kamera, tak aby lidi nezoufali, když nejsou v pořadí, ale tím mailem, který budete mít na srdci a ten napíšete, Ježíš Maria, jak jemu se udělá radost, no. Že to není jenom prosba o pomoc, ale že by to mohla být nabídka spolupráce, to by mě úplně nejvíc bavilo. No, on pak nebude tak unavený, chudák. Tak. Tady mám knihu Psychologie souhlasu, kterou dneska právě jsme to zrovna u piva prodávali kamarádovi. A on se právě taky ptal, jestli to není moc složitý, jestli to. Tak prosím vás, od stránky, já jsem mu říkal, to se dobře pamatuje, strana 1, 2, 3. Je to psychika zkreslených souhlasů, začíná se tam předsudkem. To předtím vynechte, to jsou blbosti. Jo? 123 strán, přeskočte to, klidně, to je můj samozřejmě způsob, začněte to číst, ten předsudek je velmi zajímavý, je pěkný, budete potom dál do dalších věcí, potom jsou tam věci, které už se týkají ale nějakého postoje a tak dále. Úplně v pohodě, protože mám zkušenosti s lidma, kteří říkají, čtu Psychologii souhlasu po páté, po třetí třeba a podobně. Dostal jsem se na stránku 30 a jsem vyčerpaný. Já říkám, no protože musíte od půlky, že jo? To je blbost. Od začátku sečte ignor, to jo? Ale tohle ne, to je blbost, že jo? Protože prosím vás, slovo autora, koho to zajímá hned na začátku, ještě předmluva, přeskočit, jo? A pak začíná Psychologie souhlasu, jenže to začíná osobní úvodní poznámky. Blbost, že jo? Koho to zajímá? To vás začne zajímat, jako mě, až poté, co se někde dokousáte a začnete hledat, z čeho to vlastně celý vzniká. Jo, protože já k tomu nabádám, protože já jsem vlastně primitiv, který úplně... Já jsem se strašně těšil vždycky na vyučování v první třídě a vadilo mi, že se začíná kdesi od... Někde, kde ani nevím, co bylo v pravěku. Vadilo mi, že vlastně ten celý dějepis je od nevidím do nevidím někam. Prostě kdyby se začalo ode dneška, šlo by se tak jako postupně zpětně, aby jsme zjišťovali, co proč se stalo, bylo by to možná lepší někdy. Takže od půlky. 1, 2, 3, stránka, předsudek. Víc o tom říkat nebudu, protože ty kapitolky už jsem přečetl v Boskovicích, je to krásně na videu. Sice tam máme blbý jako ksichty, takový, že nám není do nich vidět, což je dobře. Ale je tam krásně vyjmenováno, co v té knize ten chlap opravdu jako dokázal pojmenovat a probrat. To jsou takové dvě věci, které jsem tady chtěl zmínit. Pak tady mám CDčko, který tady Věruška, no, to bych se strašně rád tady tomuhle tomu věnoval, protože do Plzně jsme ho ještě nevezli. To jsou CDčka, který vydal kdo s kým? No nějak, Pierre s někým. A nemáme je tady za účelem toho, že bychom je chtěli prodávat. My si je všechny pouštíme do kolečka takhle jedno po druhém. Takže, ale my už si je pouštíme jak v tom krásná zelená, jenom se tak jako bomba. No, takže kdyby to náhodou někdo, koho to někoho zajímalo, tak tyhle ty písně dohod, tohleto CDčko,
já tomu říkám konečně čitelný, konečně poslouchatelný CDčko, protože to jsou nádherné písničky. Začátek, slova dokonce krásný, jo, nějaký ty refrény. Krásně to jede, je to poslouchatelný. A je to hlavně radost, protože ty čtyři dohody, já už tomu říkám, oni dozráli tak do takové míry, co mě zajímalo, kdy budou přezrálí. Zatím to nevypadá, zatím to nevypadá. Až spadnou. No, ne, ty písničky jsou velmi příjemné a kdyby někdo měl pocit, že si ještě staromilsky chce někam tu placku strčit a poslouchat ji tam, nebo ji převést do těch MP3, tak je to taková velmi příjemná věc a ty písně dohod se zrovna povedly, no, protože je to radost. Do toho jsou tam samozřejmě ještě ty vstupy z těch čtyř dohod, takže opravdu, kdo na čtyřech dohodách byl, tak si to koupí povinně, kdo tam nebyl, tak si to musí koupit už proto, aby věděl, co čtyři dohody jsou, že jo. Takže nicméně stejně tady máme těch CDček jenom pár, takže ono se na vás nedostane. Tak, mám tady jednu věc, po které se už 2 měsíce intenzivně ptá spousta lidí. Je to Den svatého Ignora. To je blbě zvolený název, protože Ignor nás 2 měsíce úspěšně ignoruje v jakési... Jo, takhle. Takže takhle. Je to dobře nasvětlený, dobrý úhel, výborně. Den svatého Ignora s jeho obálkou, krásnou, s nádhernou Dolores. Tiskárna selhala, takže na Vánoce to vypadá, že to asi nebude, nebo 19. 20. Je možný, že někde to bude, ale na toho Ignora, když se potom podíváte, já bych ho nechal kolovat, ale on je zabalený, je plný obrázků, takže po novém roce už bude potom na webu, bude ke koupi. A je to tak nádherná práce, to už vidíte podle tý, je to vidět trošku? No není, já vám to nechám kolovat, mrkněte na to, ať se navnadíte. Já jsem si říkal, když už Plzeňáci vaří tak dobrý piva, byli jsme v pivovaru takovým soukromým krásným, a když vaříte tak dobrý piva, tak ať to máte v rukách první, tak si říkám, že když to tady proběhne, tak to je všechno, bylo to 13 minut? Je to v pořádku? Dobře? Takže to by bylo k úvodu všechno. Já jsem vás chtěl jenom tak jako trošičku seznámit s těma knížkama, abyste nebyli tady na to tak sami na ty cesty. A děkuju za pozornost a předal bych v tichosti slovo Pierovi. Děkuju. Mašinku. Šroubovat? To tam, ne. Tak dobrý večer. Milanův úvod, teda zejména jeho pasáž o Ignorovi, mi připomněla vtip, kdy masochista říká, teda, ano, je to tak, masochista říká sadistovi, muč mě. A sadista říká, ne. Kdyby to bylo na mě, já bych Ignora nechal v tašce, protože my tady fakt máme 2 kousky. Měli jsme 2 kousky. Prostě zdá se mi to trošku takový, já bych to takhle prostě neudělal, ale v pořádku. Jo? Budeme dneska mluvit o archetypu Dona Quixota a já vlastně jsem hodně uvažoval o tom, jak tady to téma uchopit. A jsem teda šťastný, že shodou okolností tady dneska je spolužák z první třídy. Jsem chodil do první třídy v Tachově. Kdybych chodil, já jsem bohužel tam chodil jenom potom do druhý a kousek třetí a pak jsem odešel. Kdybych tam chodil aspoň ještě do 4. nebo do 5., určitě bych uměl říkat tuten a tuta. Takhle si to jenom pamatuju, že se to takhle dobře říká, že takhle je to správně. Ale vlastně, když se někdy dívám na fotky z té první třídy, tak jsem fascinovaný, jak tam seděli jsme spolu v lavici ještě ke všemu, jo, s Marcelem.
tam vidím ty dva pitomce prostě, který mají ten úsměv. A ten úsměv neříká nic o jejich inteligenci, neříká nic o jejich potenciálu, ale mluví o jejich otevřeném srdci, který ještě v první třídě jsme teda měli, aspoň na té fotce je to zjevný. Pak jsme postupně žili dál a dál a setkávali jsme se s jinými událostmi, které v nás někdy vyvolávaly jako rozporuplné pocity, takže tu první třídu jsme si úplně neudrželi, ale jsem rád, že dneska už se k ní zase můžeme pomaličku vracet k tomu přihlouplému úsměvu idiota, který vlastně není nic jiného než otevřené srdce. Takže pokud mluvíme o archetypu Dona Quixota, tak samozřejmě ptejme se, jak ho vlastně definovat. Myslím si, že každý, kdo je jenom trochu vědečtěji zaměřen, by musel říct, žádný archetyp Dona Quixota neexistuje. Mám to podezření, že i Jung, kdyby tady byl, tak by trochu protestoval, možná by protestoval hodně. Musím vám říct, že jsem, a to se s tím musím smířit, protože jsem asi před týdnem měl sen, který si myslím, že přesně patří tady do tohohle toho tématu, o kterém bychom dneska mohli mluvit. V tom snu jsem se účastnil semináře, který vedl Jung. Já mám za celou dobu, co mě ten Jung zajímá, asi 5 nebo 6 snů, ve kterých vystupuje Jung. V tomhle snu prostě vystupoval Jung. Já jsem vždycky chtěl s Jungem sedět na pivu, to se mi ještě nikdy nepodařilo. Snad to jednou přijde. Ale tady aspoň jsem mohl být na semináři u pana Junga, prostě někde tam v té jeho věži. A teď on nejdřív nás zasvěcoval do tajemství literatury alchemistický. Tady ty knihy dělají tohle, tyhle ty říkají tohle, ty alchemisti takhle. Ty jsme na to koukali, byli jsme z toho úžaslí. A on pak říkal, ale počkejte, to jsou jenom jako takové jako vědomosti. Jo? To vlastně celkem nic jako... To není ještě tak podstatný. Teď pojďme do laboratoře. Jo, já vám ukážu, jak se tam ty věci jako dělají. Jo, teď tam něco tajlec takhle hořelo. A všichni jsme na to koukali, já jsem taky úplně žasnul. A potom on říkal, a na závěr uděláme přednášku venku, pojďte všichni ven. Tak jsme šli ven. Tam pod širým nebem, což se mi hrozně líbilo, pod širým nebem, veliké množství lidí, on tam něco jako vyprávěl, přednášel a pak řekl, a teďka se pustíme do diskuze. Kdo má k tomu co? Paní nějaká zvedla ruku, říká, já jsem chtěla něco, tak se ptá se a Jung říká, počkejte, němčina není váš rodný jazyk. Ne, já jsem jako z České republiky, jsem se německy naučila kvůli vám. Jo, tak něco tam diskutovali. Ještě někdo má otázku? Jo, tady nějaký pán. Počkejte, slyším, že němčina není váš rodný jazyk. Ne, já jsem původně jako z České republiky, já jsem se německy naučil kvůli vám. Teď Jung, jako už mu to stačilo, tak říká, prosím vás, kdo je tady z České republiky? Polovina lidí takhle zvedla ruce. A on řekl, to mě strašně, musím říct, že mě to až dojalo v tom snu. On takhle, jak já jsem takhle seděl tadyhle někde na té straně a on říká, prosím vás, nezdržujme se, tady běžte za pánem, s ním to můžete řešit na stejné úrovni ve vašem rodném jazyce. Hrozně se mi to líbilo, protože jsem si říkal, aha, jako, to je vlastně zajímavý a hezký, jo, svým způsobem je to velmi lidský a je to to, co lidi propojuje, není to to, co lidi odděluje, jo, není to to, co lidi rozděluje a co je staví na odlišné tábory. Je to to, co říká, aha, my se tady zabýváme vlastně něčím, co je společný. Každý je sice odinut, každý jinak uvažuje, každý má jiné zkušenosti a možná jiné traumata a jiné trápení, ale vlastně ten pomyslný cíl, to sjednocení, jo, to stát se sebou, stát se tím, kým jsem, mluvit k duši, já bych radši řekl naslouchat té duši, možná je potřeba, hluboko uložená potřeba, která v současné době hodně, hodně strádá, protože kdy chcete vlastně naslouchat duši?
Ona mluví, když je ticho. Ona mluví, když jste sami. Když nejste rozptilováni. Jo? Když nejsme rozptilováni. Tehdy teprve, ona mluví samozřejmě pořád. Ale když jsme rozptilováni, tak její hlas prostě neslyšíme. Jo? A najednou se tady bavíme o tom, co nás vlastně sjednocuje. A proto mě to nadchlo, protože jsem ucítil i z toho Junga v tom snu. Jsem si říkal, já jsem tam šel za tou autoritou, že jo? Za někým, kdo mě něco ukáže, kdo mě něco naučí. A on najednou říká, ne, v pohodě, jako. Jo, taky to můžeš jako vlastně nějak tlumočit, jako konec konců. Tady nejde o toho člověka, že jo? Jde o tu věc jako takovou. Takže možná, že by řekl, žádný archetyp Dona Quixota neexistuje. Takže se ptejme, Don Quixot, jakýmu archetypu se vlastně podobá, ke kterýmu má nejblíž? Je to stín? Je to šašek? Je to trickster? Jo, nevím, jestli jste se někdy zabývali archetypem trickster. Trickster, mám hrozně rád tenhle archetyp, protože on propojuje mnoho různých křižovatek, jakoby mnoho různých cest. On jakoby říká indiáni, že jo, když zkoumáte ten jejich archetyp toho šibala, což je tomu velmi podobný. Moudrý blázen. Moralizující vagabund, chytrý blb. Jo, svým způsobem by se dalo říct, že Don Quixot něco takového naplňuje. Ale já bych si troufnul říct, že Don Quixot není jenom trickster. Protože pokud sledujete archetyp trickstera a budete zkoumat ty příběhy, které jsou o něm vlastně vytvořené, tak zjistíte, že to je někdo. Myslím si, že k němu nemá daleko ani Švejk. Jo, k archetypu trickstra vlastně. Jo, toho, který zvládne tu situaci, nějak si s ní poradí, jo, nějak tím projde, úplně ho to nezlomí, ohne se a pak se zase narovná. Jo, jako je to zvláštní druh energie, která umí procházet protivenstvími, ale mně se zdá, že Don Quixot ještě navíc má takovou oktávu, takovou alikvotu, kterou disponuje a ta už ho zbližuje s archetypem bytostného já. Ta už ho vlastně zbližuje s tím archetypem bytostného já, protože, kdybych to měl říct jednou větou, kdo je Don Quixot, nebo co v nás je Don Quixotské? Co v nás je Don Quixotské? To, co usiluje o nemožné. Neboť, když si vezmeme lidský život v té jeho základnosti, jo, v té jeho jakoby obecnosti, tam, kde se asi všichni potkáváme, tak jsme to jako my tady s Marcelem v té první třídě, ty blbečkové, co si myslí, že jako svět je láska, protože z té se zrovna narodili a ta je pro ně ten základ, ale pak už přijde paní učitelka. Jo? Já vím, že v té první třídě jsem měl takový autíčko, takhle jsem na té lavici si s ním, že ono mělo skvěle to pérovalo, tak jsem si s tím takhle jako péroval. Teď ona ke mně přišla, vzala mi to autíčko, řekla na konci školního roku ti ho vrátím. A já jsem samozřejmě, protože člověk jako tento dítě, jo, jakoby přichází z toho světa, kde to funguje, kde věci fungují. To znamená, že když vám někdo řekne na konci školního roku ti to autíčko vrátím, tak očekáváte, že na konci školního roku vám to autíčko vrátí. Nevrátila mi to autíčko. Možná, kdybych za ní šel a řekl jí, prosím vás, vrátíte mi to autíčko, možná by ho hledala někde v hromadě autíček, pak by mi dala nějaký jiný. V každém případě je to ten náraz toho světa ideálního, kde se nelže, ani se nic nepředstírá, kde věci jsou takový, jaký jsou, kde tak, jak vypadají, takový taky jsou. A náraz na to, že věci jsou taky jinak. Jo, že někdo vám sice něco říká, o něčem vás přesvědčuje, ale sám o tom přesvědčen není. Úplně klidně vám lže, ale jak má malý dítě poznat lež, když ji nezná? Mám hrozně rád ten příklad toho, jak dlouho trvá chvíle,
chvíle trvá někdy několik let, když ten chlapec chce něco od toho táty a ten mu řekne za chvíli. A tak si tam ten chlapec jako čeká jako za chvíli, jo? A to je úplně rok, dva. Ta chvíle je teda dlouhá. Jo? Pak teprve člověku začne docházet, že mezi tím, jak se věci jeví a jaký jsou, je určitý rozpor. A Don Quixote, což je na tom vlastně úžasný, reprezentuje tu část v člověku, která na to kašle. Ano, věci jsou takový. Nakonec, že jo, jak se říká, jak se z idealisty stává realista. No prostě si uvědomí, jak věci jsou. Ne jak on si to myslí, nebo jak to cítí, po čem touží. Ne, ne, ne. To jsou takový, nakonec nad tím sám mávne rukou. To je jako achiméra. Takový jako... To je pro takový ty pitomce, no, pro takový ty jako vlastně pošetilce, kteří se domnívají, že jako svět má nějaký řád, nebo že je tady něco jako nějaký ideál, dokonce ideál. Ne, ne, držme se věcí tak, jak jsou. Jo? Zařiďme se podle nich. Zařiďme se podle nich. Don Quixote se s tímhle právě nesmiřuje. A proto si myslím, proto ho vnímám jako archetyp, který ano, na jednu stranu se jeví jako trickster, skoro bych si troufnul říct, že trickster je jeho vnější slupka, protože je to tak trochu mešuge, tak trochu jako takovej, no úplně jako nezapadá. Úplně nezapadá. Ale to, že on vlastně směřuje, respektive nechce se vzdát toho ideálu, v tom je velmi blízký bytostnému já. Neboť bytostné já se chová také takto. Jo? Je to vlastně, jakmile zaměříme pozornost na bytostné já a necháme svůj život vést bytostné já, tak zjistíme, že spoustu věcí už opravdu nemůžeme dělat. Aspoň ne tak, jak jsme byli zvyklí. Že spoustu věcí nemůžeme vlastně na ně přistoupit a kompromisy a tak dále. Jo? Zase na druhou stranu, ten Don Quixote je fantastický v tom, že vlastně ukazuje, co se děje, když na tom trváme doslovně. Na tom ideálu. Jo? Jung tady tu otázku řeší, zdá se mi, velice moudře. Pro mnoho lidí věřím tomu, když jste sem dneska přišli, že to pro vás bude srozumitelný. On říká, ideál je vynikající jako ukazatel směru. Abychom nestratili směr, tak potřebujeme ten ideál. Zcela nesmyslný však je jako cíl. Proč? Jsem si říkal, že dneska bych se u toho chvíli zastavil, protože se mi zdá, že to je... Že by to stálo za to zrovna dneska zdůraznit. Každý z nás, jak tady jsme, v tuto chvíli je v těle. Tedy ve 3D. Tady funguje čas, prostor, chronos a tak dále. Jsme ve světě, nevím, proč se mu říká svět živých, možná by bylo v něčem mnohem přesnější to vidět obráceně. Možná, že toto je svět pohřbených, neboť duše je pohřbena v těle. Docela slušně. Duše, která je zvyklá pohybovat se vesmírem, bez času, bez prostoru, kamkoliv, kdykoliv, okamžitě, je strčená do tanku s takovým malinkým průzorem a s poměrně omezenou hybností. Takže proč by to nemohlo být vnímáno i v tomto smyslu, že vlastně tady je duše pohřbená v hmotě, je v ní pohřbená. Ale proto to neříkám. Je jedno, jak to člověk vidí, je jedno, jak to člověk vnímá. Spíše jsem chtěl zdůraznit ten fakt, že ta stejná duše z toho těla může taky odejít, což zcela jistě čeká každého z nás a zcela jistě každý z nás tohle už zná. Takže tady nemluvíme o tom, že tady je svět živých a tady je svět mrtvých. Tady je nějaký kontinuum.
A proto vlastně, když se ptáme, odkud pramení vlastně ideál, odkud pramení ten směr, kterým máme jít, tak musíme jasně říct, že pramení z toho druhého světa. Kdybych to řekl hodně, hodně natvrdo, pak bych musel říct, duše na té druhé straně stojí v dlouhé frontě, aby mohli do toho hrobu, do toho těla. A tady potom zase jsou v tom hrobě a hrozně rádi by šli zase tam na tu druhou stranu, protože tam odsud mají ten ideál. A Jung teda proto asi říká, ideál je úžasný, protože nám ukazuje na směr ke světu, ve kterém se nelže a kde věci jsou, tak jsou takový, jak vypadají. Jo, kde nemůžou předstírat, že jsou nějaký jiný. Zatímco tady jsou zakrytý a proto je nesmyslný lpět na dosažení ideálu. Možná, že stačí jenom jeden příklad, protože tady vidím, že je většině lidí je víc než 30 let. My jsme žili ve světě, který říkal, že chce realizovat ideál, že jo? Už od dob Platona se tomuhle říkalo utopie a utopie znamená místo, které neexistuje. Utopos, místo, které neexistuje. Je hezké přát rovnost všem lidem. Je tragické lpět na tom, aby se to uskutečnilo tady. Vždycky to vede k ohromným katastrofám, k ohromnému nesmyslu. Ale přesto nás něčím fascinuje Don Quixote, který na tohle všechno úplně kašle. Nezabývá, nekouká napravo, nekouká nalevo, říká, což je podle mě fascinující, on říká, já jsem Don Quixote, jsem nesmrtelný, tak jako ten ideál. Jsem nesmrtelný jako ta idea. Zabít mě může jenom ten, kdo zabije můj ideál. Je dobrý tohle mít na paměti. Neboť z toho dítěte, s tím otevřeným srdcem, z toho pitomečka, se ten realista nestane ze dne na den. Stane se opakovaným traumatizováním, opakovaným zklamáváním, opakovaným nárazem na to, nevím, proč tomu říkáme realita, není to žádná realita, je to dohoda. Dohoda, která říká, odsaď, pocaď. Tadyhle máš takovou celu, ta má tak asi 3x3 metry a v ní se můžeš pohybovat, jak chceš. Rychle, pomalu, nahoru, dolů. Ale odsud, pocud. Jo, něco, co vlastně musí být nutně traumatizující. Že jo? A jak říkám, s bytostným já nás Don Quixote spojuje tím, že s tímhle on se odmítá smířit. Proto on říká, ne, ne, ne. Vydávám se do světa na ten quest. Mimochodem další velmi zajímavá souvislost, kterou Don Quixote vlastně sebou nese, nás vede někam k artušovským rytířům, že jo? Jo? Přesně do toho, do té úrovně těch artušovských rytířů, kteří se taky vydávají na svoji cestu, na svůj quest a říkají, už jsme naplnili to, co jsme mohli, a teď každý z nás nechce vydá svojí cestou za svojí vlastní zkušeností a jestli to přečká, živ a zdrav, nebo třeba jenom živ, ať se vrátí zpátky k tomu stolu a budeme o tom rozprávět. Jo, vlastně i v tom je to velmi podobný. I v tom je to velmi podobný. A chtěl bych říct, že toto se mi zdá, že pokud se mi něco jeví jako archetypální, tak touha lidský duše po ideálu a skoro bych řekl, že je to touha po nemožném. Je to touha po nemožném. My máme v páté dohodě takovou písničku, kam jsem to dal do refrénu. Vždycky vidím na těch lidech, jak to tak jako poslouchají. Vidím tam, nemožné je možné, ale možné možné není. Mám to rád, jo. Dokonce i Jardovi, když jsem poprvé mu zpíval tu písničku, tak říkal, počkej, nemožné je možné, ale možné není. Udělíme to nějak jinak. Naštěstí on je rychlej, takže mu to trvalo asi jenom 30 vteřin a pak řekl, ne, máš pravdu, takhle. Takhle to musí být, protože to je koan. Protože to je koan. Nemožné je možné, ale možné možné není. Ať si o tom každý přemýšlí, jak chce. Ať si to dělá vrásky na čele,
komu chce, ať hledá vysvětlení. Pro mě jedno z vysvětlení, proto chci říct, že to je archetypální vlastně úroveň vědomí. Pokud někoho zajímá kniha I Ching, mně se zdá fantastická, tak kniha I Ching v podstatě mluví o stejné věci jako Jung, v tom smyslu toho té individuace. Ona říká, zajímá vás, kam směřuje vaše duše, zajímá vás ta cesta k tomu ideálu, zajímá vás to, co můžete udělat se svým životem opravdu, ne, že vám to dovolí starosta, jo, ne, že vám to dovolí policista anebo úředník na ochranu životního prostředí. Já jsem se ptal jednou úředníka na ochranu životního prostředí, který mi řekl, že musím zbořit svůj dům, aby mi ho náhodou na něj nespadl strom. A já jsem si říkal, teda vy jste citlivý člověk. Takovou míru empatie bych od úředníka vůbec nečekal. Skoro jsem o tom začal přemýšlet, že ten dům fakt zbořím, jako, aby mi na něj náhodou nespadl strom. Pak se ukázalo, že je to trochu jinak. Jo? On totiž říkal, víte co, kdyby totiž vám na to spadl strom, tak vy byste potom uplatňoval škodní událost vůči státu. A to bychom měli problém. Aha, tak to mě uklidnil. To mě uklidnil, protože jsem si říkal, aha, takhle to teda je. Odtud to tedy je. Takže ve chvíli, kdy vlastně to se bavíme o tom, co je možné, a teď se bavíme o tom, co je nemožné, neboť kniha I Ching vlastně říká o těchto událostech životních, kniha I Ching vůbec není. O tom je celý zbytek našeho života. Po úřednících, policistech a tak dále. Nejhorší je, když člověk tak dlouho dělá toho úředníka. Já jsem teda, když jsem se bavil, jenom to dokončím s tímhletím úředníkem, tak jsem mu pak říkal, dobře, já zbořím svůj dům, aby mi na něj náhodou nespadnul strom a potom bych na vás neuplatňoval škodní událost. Můžete mi prosím vás říct, když teda chráníte životní prostředí, potažmo lesy, jak ochráníte les před harvestorem? Dozvěděl jsem se, že tomu nerozumím. Já tomu totiž nerozumím. Víte, harvestor je skvělá věc. Les netouží několik miliard let, les netoužil po ničem jiném než po harvestoru. Konečně se dočkal. A pouští ho tam úředník na ochranu životního prostředí. A víte proč? Protože se příroda a svět, ve kterém žijem, proměnili v životní prostředí. Takhle se to dělá. Nejdřív se tomu musí začít říkat životní prostředí. Včera mi říkala jedna klientka, že jezdí na nějaké setkání takového konferenčního typu a tam už jezdí pracovníci, kteří kontrolují, jestli genderově to tam je v pořádku. Dneska to genderově je v absolutním nepořádku. Já už jsem třetí muž, který tady hovoří. Absolutně genderově nekorektní situace. Něco příšerného. Vůbec nechápu, jak to můžeme strpět. Takovou věc příšernou. Takže kniha I Ching, když se k ní vrátím, říká, tato kniha není vůbec určená pro někoho, kdo usiluje o možné věci. Možné věci. Na to máme úředníky. Na možné věci máme úředníky. Tato kniha je pouze pro lidi, kteří usilují o nemožné. A co je nemožné? Nemožné je stát se sebou samotným. Nemožné je stát se tím, kým vždycky jsem byl a kým vždycky budu. To je vlastně nemožné. A proto je fantastický, aspoň mě teda nesmírně oslovuje, ten archetyp Dona Quixota. Proto bych mu řekl archetyp. Protože z mýho pohledu je to fúze mezi trickstrem a bytostným já. Je to jakýsi zvláštní tykadlo toho bytostného já směrem k té realitě. No, poněvadž jinak se bytostný já o realitu v podstatě zajímat nemusí. Jo? Spočívá ve svém těžišti, v oku uragánu. A uragány okolo. Ale ten Don Quixot jde do toho uragánu. On jde s těma větrnýma mlýnama bojovat. A teď jsem chtěl říct jako příklad a strašně bych jako byl šťastný, kdybych vás aspoň trochu natchnul, pro film, který se právě jmenuje Muž, který zabil Dona Quixota. Je tady někdo, kdo už ten film viděl? Výborně. Dva.
Všichni ostatní vám je možno jenom závidět, že jste ho ještě neviděli. Je to famózní film, který v poslední době, myslím si, že když Luis Buñuel mluvil o krizi filmu, tak měl absolutní pravdu. On vlastně říká, film, co je film? Film je médium, který je vlastně nejvíc blízký snu. Sen je něco, co k nám mluví komplexně, jako hologram. Kniha je jedna věc, socha je druhá věc, hudba je třetí věc, tanec je čtvrtá věc, ale film to všechno spojuje. Jo, film má tyto všechny možnosti v sobě a proto komplexně se dotýká lidský duše a proto je taky využitý jako biznis a proto v současné době, mluvím spíš o době tak před 10 lety, když myslím, že to furt ještě není, kdo ví co, je to tak absolutní katastrofa, protože ono to začalo vyplňovat volný čas, to, co původně mělo člověku sloužit k tomu, aby ho to vrátilo k němu samotnému, tak najednou ho to od něj samotného odvádí, protože prostě mu to nabízí ty, jak se tomu říká, trávit volný čas. Jako trávit volný čas. Jo? Rozptýlit, ne koncentrovat. Rozptýlit. Trochu toho rozptýlení. Jo? Koukáte na něco, říkáte, bože můj, v čem je to podobný životu, v čem je to podobný nějaký realitě? Já občas straším svoje klienty, říkám jim, jestli se vám nelíbí tahle inkarnace a opravdu na ní žehráte, koledujete si o to v příštím životě se narodit do ordinace v Růžové zahradě. Dobře se na ten seriál dívejte. Jestli to tady nezvládnete v tomhle levelu, věřte tomu, že máte kam postoupit. Zkuste se podívat na tenhle seriál a ukažte mi tam 5 vteřin, které se týkají našeho života. Nenajdete je, nejsou tam vůbec. To tam není jako. Jo, ale je tam ta jiná planeta, kam se chodí za trest, tady odsud, jako, když to nezvládnete. Samozřejmě, že mluvíme o tom, že film je nesmírně silná výpověď, protože duše člověka a jeho vědomí se dotýká komplexně. Proto bych řekl, že v současné době je třeba velmi pečlivě vybírat ty autory, ty, kterým teda nasloucháme. Protože nevím, jestli jste to postřehli. Když si k vám přisedne ve vlaku, jak to říct, takovej člověk, který nosí nějakou energii, která vám není po chuti, máte asi 5 až 10 minut na to, abyste to řešili. Pokud možno svobodně. Pokud to neuděláte, po 10 minutách sami už jste v energii, která vám není po chuti. A když budete vystupovat z toho vlaku, tak budete otrávený a potom ještě otrávíte ty, který máte rádi. Jenom proto, že jste si nevšimli a včas jste nezastavili ten příval energie, která vám není po chuti. U filmu je to stejný. Prvních 10 minut jste ještě dostatečně bdělí na to, abyste to vypnuli. Nebo přepnuli. Nebo já nevím, udělali s tím něco prostě. Pokud to neuděláte, ono to přiladí vás. Už proto se domnívám, že Terry Gilliam je jeden z těch, já bych je vlastně v současné době si myslím, že jestli se dají spočítat na prstech jedné ruky, tak jsme ve velmi skvělé situaci a pokud bychom mohli přidat ještě prsty druhé ruky, tak to tak někde zhruba vyčerpává počet těch autorů, režisérů, kterým má smysl věnovat pozornost. Všechno ostatní je absolutní balast. Víc nebo míň. Já jsem měl skvělý zážitek s jedním českým režisérem. 2 tam seděli vlastně u stolu. Já je teda nemůžu jmenovat. Ale seděli tam oba, popíjeli a já jsem zrovna měl za sebou týden filmu Luise Buñuela.
Zrušil jsem normální konzultace, v Praze byl týden filmu Luise Buñuela, já jsem prostě se omluvil všem, řekl jsem pardon. Od rána až do večera jsem byl na těch filmech. A potom týdnu jsem byl tak nabitej, že když jsem přišel potom do nějaký, jsme měli spicha pracovního s klukama a najednou koukám, tam sedějí tyhle dva režiséři. Škoda, že je nemůžu jmenovat. Povídali si a já jim říkám, chlapi, nezlobte se, že vám takhle necitlivě vstoupím do debaty. Já jsem teď byl týden na filmech Luise Buñuela. A ten jeden říká, já to vím, já jsem bohužel se na to z pracovních důvodů prostě nedostal. A ten druhý říká, no a co? A já jsem říkal, strašně mě to mrzí, že vám to takhle musím říct. Já jsem úplně průměrný, obyčejný divák, ale já si myslím, že vlastně všechny ostatní filmy, téměř všechny ostatní filmy a téměř všichni ostatní režiséři jsou tady úplně zbytečně. Ten jeden se otočil ke mně zády, vůbec už se mnou nechtěl dál komunikovat a ten druhý řekl, naštěstí pro nás průměrný a obyčejný režiséry takových průměrných diváků je relativně málo. Chápete? To byl ten zajímavější, to byl ten otevřenější, jo? Ten, který jako mnohem jako přístupnější k nějakému dialogu, jo? Mnohem jakoby, prostě zajímavější potenciál. Jo? No a teď si vemte, že tady je nějaký Luis Buñuel, který to taky vlastně o tom mluvil, říkal, film to je konec, to je katastrofa, to je v hajzlu. Jo? Když se na to podíváte, co se s tím děje, všeho, čeho se dotkne biznis, tak to je prostě jako v háji, ale přesto bych řekl, že v současné době je skutečně několik, ne mnoho, režisérů, kterým má smysl za to věnovat pozornost. Já vyjmenuji jenom jich opravdu velmi málo. Julio Medem, pokud ho někdo zná, vynikající režisér španělský. Mimochodem ze Španělska vždycky přicházeli velmi zajímaví režiséři. Jo. Pak je tady Kaurismäki, což je pro mě velmi důstojný nástupce Luise Buñuela. Zajímavé, jak se to přesunulo ze Španělska prostě někam do Finska. Kaurismäki, který se telepaticky domlouvá se svojí manželkou, takhle to řekl v nějakém rozhovoru. Já jsem si říkal, jak on se telepaticky domlouvá se svojí manželkou. Pak jsem viděl nějakou tiskovou konferenci a zjistil jsem, že on se na svoji manželku podívá ve chvíli, kdy mu dojde vodka. Manželka vezme vodku a přinese mu ji. Říká, s mojí ženou jsme telepaticky napojeni. Vynikající autor. A Terry Gilliam, tomu bych dneska chtěl věnovat trochu víc pozornosti. Král rybář. Jestli znáte některé jeho filmy, samozřejmě je nutno poznamenat, že on prostě pracoval ze začátku jako s tou neuvěřitelnou skupinou Monty Python, že jo? Který si myslím, že svým způsobem předběhli dobu možná o 1000 let a možná ještě o víc. A naštěstí zrovna to bylo v té Anglii, kde jako je určitá půda, která je vůbec schopná ty lidi rovnou jako nezaškrtit nebo je nehodit někam prostě do betonu. Jo. Dokonce jim nechali i prostor a nechali je prostě, aby teda pracovali. Takže mně se to zdá velmi zajímavý, velmi jako fantastický v tomhletom smyslu, protože když se podíváte na celou tu skupinu, tak vidíte, že to jsou ty nejenom vzdělanci, ale vlastně géniové, kteří pracují ve smyslu jako reálným, ne že se uzavřou do bubliny, akademismu a nevím čeho, peněz, ale že pracují vlastně pořád. Mimochodem, já když jsem se potkal s Terry Gilliamem, tak jsem prostě viděl člověka, který... Často to vidíte, když sedíte u stolu, někdo nějak se ty lidi chovají, někdo něco říká, neříká a už můžete číst. Tomu se to líbí, toho to zajímá, toho to nezajímá, ten si myslí, to je idiot a tak dále. Ten Terry Gilliam absolutně otevřenou, nezaujatou pozornost věnuje každému. Je to úplně jedno. Chytrej, hloupej, tlustej, tenkej, starý, mladý, všecko ho zajímá. Neboť, jak říká zrovna ta kniha I Ching, mistr nezná neplodný materiál. Jo? V tom byl nesmírně pro mě jako poučnej
a zajímavý. A tenhle ten Terry Gilliam, pokud znáte ještě ty věci, které oni dělali, když byli jako celá ta skupina, celá ta tvůrčí skupina, tak oni jsou jako hodně specifický, hodně komplexní a tak, v tím bych řekl, že jsou i vlastně v něčem limitovaný, protože jsou to spíš takový skeče, jo, který jednotlivý, já nevím, jestli znáte, já řeknu jenom jako příklad pro někoho, kdo by to náhodou neznal. Miluju ten sketch, kdy přijde chlapík takhle do kanceláře a říká, zaplatil jsem si hádku. Tam sedí člověk takhle u stolu. Zaplatil jsem si hádku. Jo. Teda chci si zaplatit hádku. Jo, jasně, $10. Ano, tak běžte takhle ven, doleva a první dveře. Těma běžte dovnitř. Ano, zaplatí, jde ven, dá se těma dveřma doleva, první dveře vlevo, odevře. A je zpátky v té kanceláři, tam jsou dvoje dveře. S váma jsem před chvíli mluvil, ne? Se mnou? O tom nic nevím. No ne, já jsem si zaplatil hádku. Hádku jste si zaplatil? Skvělá hádka. 5 minut hádky, že jo? Chlap už je úplně rudej. A načež úředník mu řekne, zaplatil jste si 5 minut hádky, která právě skončila. Cože? Takhle ne! Chcete si připlatit? Samozřejmě! Prostě jejich demaskování těch určitých mechanismů je prostě famózní. A v tomhle tom bych řekl, je těžko je srovnávat, jo, protože každý z nich je úplně jiný, oni jsou opravdu kongeniální skupina, ale ten Terry Gilliam od začátku, což se mi na tom velmi líbilo, a když sledujete jeho další práci, tak vidíte, že on má nesmírný dar právě imaginace. On má ten dar té imaginace. Jo? On vlastně jakoby vidí nějakou realitu, ale ukazuje vám, co je za tou realitou, jo? Co ona vlastně skrývá, kde symbolický obraz je týhletý, jakoby řekněme, reality v uvozovkách. Vím, že když jsem s ním četl nějaký rozhovor, on říkal, byly tam dvě věci, které mě nesmírně zaujaly. Oni mu říkali, jak vlastně pracujete? On říkal, zcela samostatně. Byl jsem ředitel velké firmy. Dneska nemám ani sekretářku. Jsem nejšťastnější, jak jsem kdy byl. Jo? Samostatný specialista. Druhá. Junga studujete. Přečetl jsem asi 30 stran. Vůbec nechápu, o čem ten muž hovoří. Nepotřebuje. Proč? Proč by se tím zabýval, když to žije? Že jo? Když to žije. Mimochodem, on je vlastně úplně neuvěřitelný v tom, jak pracuje s tou symbolikou. Vy jste tady řekla, že ten film Král rybář, to asi je takovej u nás poměrně známý film, považuji za... On byl totiž, on je vůbec zajímavý, to je, když sledujete jeho tvorbu, on vlastně jako první film, který dělal samostatně, když se ta skupina rozpadla, každý se vydal svojí cestou, tak on použil tematiku, která je u nás důvěrně známá, a je to Baron Prášil. Baron Prášil. Prostě to je film, který on natočil jako první samostatný. Vřele doporučuji, ten film je nádherný a je to úplný propadák. Myslím teda jako finančně. Jo, ten film je úžasný právě v tom, jak rehabilituje imaginaci, fantazii, jako něco, kudy vede cesta. Jo, kudy vede cesta z toho zvláštního prostoru. Samozřejmě to byl úplný propadák. Potom natočil film na základě známýho románu 1984, že jo, Orwellovskýho, který se jmenuje Brazil. Je to adaptace, on má vlastně jednak svoje vlastní témata, který řeší a hodně řeší adaptace, jo, ale dělá je opravdu hodně krásně. Takže zrovna tady ta Orwellovská, ku podivu, tou se proslavil. Jo, Baron Prášil skoro nikdo nezná, Brazil většinou lidi zná, protože to byl už za Komančů kultovní film a prostě je velmi, velmi zajímavý. Potom vlastně postupně pracoval s těma těma jako na hraně toho sci-fi, jo, a takový jakýsi zvláštní, nebo ta realismu se u něj, myslím, úplně mluvit nedá. A řeknu jenom jeden příklad pro ty lidi, který by to fakt zajímalo. Miluju, nevím, jestli znáte film 12 opic, taky je to poměrně známý film od tohoto člověka. Tady u nás běžel, skoro bych řekl, tak nějak ještě za Komančů v tom roce 88-89. Je to takový film, který sledujete,
vůbec nevíte, co se tam děje, vůbec ničemu nerozumíte a teprve, když ten film skončí, tak o něm můžete začít přemýšlet, jo. Protože je to jako, když vám rozdávají karty, tak teprve v tu chvíli, když ten film skončí, tak máte v ruce všechny. A pak se tím teda můžete začít zabývat. Terry Gilliam říkal, že když přemýšleli o tom, jak mají udělat to promo, tak řekl, na kinech má být napsáno hloupým vstup zakázán. Producent to neskous. Ale s každý, s kým jsem o tom mluvil, tak říkal, jo, to je pravda, tam si člověk uvědomí své limity. Jako kde vlastně se pohybuje. Fantastický je, to řeknu jenom poslední, než se budeme věnovat tomu Donu Kichotovi, v tom filmu Král rybář je klasický model jeho tvorby, kdy on se zabývá archetypem, v tomto případě archetypem svatého grálu, o kterém jsme tady shodou okolností mluvili minule. A jakoby řeší to jako současný problém, současnou otázku, kterou se zabývá někdo, kdo je psychicky nemocný. A psychicky nemocný je proto, protože, jak on to tam má vždycky propojený, mimochodem v jeho filmech je fantasticky, když se snažíte někomu vysvětlit, co je synchronicita a on neví, co to je, tak ve filmech, kterýho Gilliama synchronicita je prostě dokonale jaksi obnažený schéma. Tady je to třeba tak, že chlapík sedí se svojí ženou v restauraci, ale mezi tím nějaký speaker v rádiu mluví s nějakým vyšinutým člověkem a říká mu, co pak si to ještě nepochopil, celý je to tady hra těch oligarchů. Pro ně ty vůbec nejseš zajímavý. Pro ně ty seš jenom takový maso. Nikdy s tebou nebudou mluvit. Nikdy se s tebou nebudou zabývat. Nejlepší by bylo je sklidit prostě, sundat je z povrchu téhle planety. No a tenhle ten vyšinutý člověk vezme prostě bouchačku a vystřílí tady tu restauraci, která je pro bohatší lidi. A teď je tam strašně zajímavý to tam není nikde přesně ukázaný, ale prostě tenhle ten chlapík sedí se svojí dívkou, do toho tam vtrhne trotl, že jo, prostě střílí tam a ta jeho dívka prostě umře tím, že on jí rozstřelí hlavu. Ale co je neuvěřitelný, on potom se zblázní, celkem by se dalo říct, že to je asi poměrně velká síla pro jakýhokoliv člověka. A je pronásledován ohnivým jezdcem, který na koni ho pronásleduje, vždycky jako za ním běží. Typická schizofrenní vlastně záležitost. A teprve, když ten film vidíte po druhý a po třetí, tak si všimnete, že když on sedí s tou svojí ženou u toho stolu a tenhle ten jí rozstřelí tu hlavu, která se tam rozpleskne takhle o zeď, tak má přesně stejný tvár jako ten jezdec na tom ohnivém koni. A je to obraz, který on dokola maluje. Teprve potom pochopíte tu souvislost. Jo, to je ten důvod, proč on nemusí studovat Junga. Protože on to chápe. On chápe, že tyhle věci spolu souvisejí. Pro mě je to jeden z největších čarodějů současnosti, Terry Gilliam. Skutečný mystik, který umí pracovat tak, že jaksi obraz a realita spolu souvisejí. A teď se dostáváme k tomu Donu Kichotovi. Je to jeho poslední film. Já se přiznám, že jsem už ani nevěřil, že on ho natočí. Jo, protože jestliže Terry Gilliam točí film o Donu Kichotovi, tak to není jako... S čím bych to tak srovnal? Brouk pitlík, veme lázo a jako krotí koně. To opravdu ne. Jestliže Terry Gilliam navazuje kontakt s archetypem Dona Kichota, tak si můžeme být jisti, že Don Kichot, i kdyby byl stovky světelných let vzdálen od této planety, kde už poměrně dlouho ideál nikoho moc nezajímá, jako myslím, když se takhle podíváte na tu planetu, nemyslím teď ty jednotlivce, ale takhle z pohledu jako někoho, kdo by se na to díval ze zhora, by si řekl jasně, jeden jaderný výbuch, druhý jaderný výbuch, třetí jaderný výbuch, tadyhle, tohle, to tamhle, ty dálnice, tohle, jako, co to je za planetu? Co to tam žije? Za androidy? Jo? Takhle bych řekl, že by se na to mohl podívat ten Don Kichot. Buď s tím půjde bojovat, anebo půjde někam, kde jsou aspoň ty větrné mlýny. Jestliže tedy Gilliam začíná točit film o Donu Kichotovi,
Pak je to tak, že i tento Don Quixote, který by byl stovky světelných mil vzdálen, se vrátí zpět na tuto planetu. A to taky udělal. Vřele doporučuji, pokud byste chtěli ten film sledovat, nejdřív se podívejte na film, který se jmenuje 6 dní, které otřásly zemí de la Mancha. Ztracen v de la Mancha, aneb 6 dní, které otřásly zemí de la Mancha. Je to film o filmu, který nikdy nebyl natočený. Jediný, co z toho je, je tenhle ten dokument. A je to fantastický v tom, že tedy Gilliam se teda rozhodl, že natočí film do Podonu Quixotovi, vybere si hlavního herce, vybere si tam další herce, scénář už má. Naráží pouze na to, že Don Quixote je přítomen. A Don Quixote mu říká, ty usiluješ o nemožné, prověřím tvou motivaci. Takže přijede tenkrát ještě Rochefort, že jo? Známý francouzský herec. 90% filmu ten herec, který hraje Dona Quixota, sedí na koni. Oni ho posadí na koně a asistent říká, on má nějaký zdravotní problém. Jeho to bolí, když sedí na tom koni. Chvilku to trvá, než to z Rochefora dostanou, pak se ukáže, že opravdu má nějaký problém s hemeroidama, že by měl být spíš operovaný. Ale Rochefort říká, že to jako vydrží, on to zvládne. Po dvou konzultacích s lékařem Rochefora odvážejí zpátky do Francie na operaci. A říkají, za 14 dní bude připraven natáčet film. Do toho tam přijede Johnny Depp, který tam má taky něco natáčet. Terry Gilliam nestrácí optimismus a říká, nevadí, nemáme hlavního herce, budeme natáčet boční scény. Jedna z těch scén, což mě hodně fascinuje, je v takových exteriérech španělských pouští, polopouští. Má tam hezký takový duny. Tady bude Don Quixote bojovat jak s obry. Dona Quixota nebudeme mít v záběru, toho si potom dotočíme, zatím tam dáme ty obry a potom taky ten mlejn, že jak se tam točí ta lopatka. Když ho natočíme zezadu, nikdo nepozná, že to není on, klasicky. Jasně? Jdou do těch exteriérů, to už asi druhý nebo třetí den natáčení a najednou tam začnou lítat stíhačky. Takový ty nízko nad zemí, takový poměrně jako hlasitý, telefonujou. Dovolej se někam na ústředí těch vojenských stíhaček. Říkají, prosím vás, nebylo by možné nějak to jako nám říct dopředu, když ty stíhačky tady budou lítat. Nebojte se, oni tam budou lítat jenom 2 hodiny, to je v pohodě. Jako. No jasně, kdybyste nám to řekli dopředu, my bychom si tomu přizpůsobili ten plán. Prosím vás, my jsme vojáci. My vám nemůžeme říkat, kde budou lítat naše stíhačky. To by nám ministerstvo, to naše ministerstvo by to jako... vlastně nám neumožnil. Dobře, mezi tím natočíme něco jiného. Takhle to pořád řešej, pytlikujou, flikujou. A pro mě určitý vrchol, když konečně začnou natáčet v těch dunách, tak přijde asistent a říká, šéfe, blíží se sem bouře. Kdy má bouře přijít? Asi za 20 minut. Dobře. Ještě 15 minut budeme natáčet. Pak je střih o 2 minuty později. Bouře. Tuny vody. Je tábor těch filmařů. Tam tolikle vody teče prostě skrz ty stany. Jo? Takovýhle množství vody. Takhle tam proteče. O 10 minut později. Všecko je pryč. Voda. Bouře. Všecko. A přichází asistent a říká, ten první říká, šéfe, je to blbý, jako ty duny, co tam máme tam v tom záběru, spláchla voda. Jo, říká tedy Gilliam, to je ještě dobrý, to je v pohodě. Zkusíme to natočit z nějakého jiného záběru, s tím si poradíme, to je v klidu. Pak přichází druhý asistent a říká, šéfe, 90% techniky je v hajzlu. Sakryš, jaký jsou škody? $20 milionů. A je dost. Co s tím budeme dělat? To vyřeší pojišťovna. Máme dobrý smlouvy s pojišťovnou. Tohle bude v pohodě.
načež další dva dny se řešejí tady ty věci. On mezi tím zkusí natočit ještě pár záběrů. Fantastický vždycky je to, jak to u něj tak je, že vy vidíte vlastně jakoby ten dokument, jak se to točí a pak najednou to vidíte na tom plátně. Jak to úplně jinak vypadá. Je to rozdíl mezi touto realitou a tou snovou. Přesně stejný. Šestý den, to je ten závěrečný, přijde. Asistenta říká, pojišťovna neproplatí vůbec nic. Je tam taková věta v té smlouvě. My jsme ji přehlídli, ona je takým strašně malinkýma písmenkama. Je to právě naopak. My teď pojišťovně dlužíme 20 milionů dolarů. Co s tím uděláme? Jediná možnost je prodat práva na ten film. Aha. Terry Gilliam se ještě chvíli usmívá a pak řekne, já jsem to přestal vidět. Já ten film nevidím. 1-0 pro Dona Quixota. Film se prostě nenatočil. Jediné, co udělali, bylo tady to. Ten film, já nevím, jak je starý tady ten, ale rozhodně já jsem si pak říkal, co ten Gilliam udělá, co teď udělá prostě. Jo. A samozřejmě, že přijal tu výzvu a já posledních 5-6 let, jak se takhle dívám vždycky na to ČSFD, tak se dívám na to, co dělá tady Gilliam a tam je takový to muž, který zabil Dona Quixota. Ale je to tam v takovým tom, není k tomu nic. Jenom, když se díváte v roce 2014, bude to v roce 2014. Výborně. No a jednou je rok 2015 a si říkám, jak to vlastně je s tím filmem? Muž, který zabil Dona Quixota. Kouknu se, 2015, muž, který zabil Dona Quixota. Takhle rok co rok se stále jenom odkládá realizace toho filmu. Já si říkám, hele, na jednu stranu je dobrý, že ten Terry Gilliam to nezvládá a na druhou stranu jsem napnutý, jak tohle dopadne. A najednou mi někdo píše, v Karlových Varech bude film Muž, který zabil Dona Quixota. Terry Gilliam to dokončil. Hnedka to říkám klukům z divadla, že už jsme z toho byli nadšený, natěšený. A najednou si rozkliknete ty novinové články. A tam je. Ano, ten film byl sice uveden jako vrcholný film v Cannes. Kritiky se staví k tomu relativně vlažně, ale hlavně je tu nějaký producent a ten producent se jmenuje Branka a říká, že pan Gilliam vůbec nemá práva na ten film, který nakonec natočil s jinýma hercema, samozřejmě, že Rochefort mu mezi tím umřel a John Depp mu zestárnul, on tam potřebuje trochu jinak. Takže producent jménem Branka říká, pan Gilliam nemůže promítat můj film, protože to je můj film. Já jsem jako majitelem tohoto filmu. Ono sice natočil, to je dobrý, vymyslel a takhle všechno to udělal, ale ten film je můj. Takže vlastně najednou se člověk jako dívá. Jo, a mimochodem, to je taková souvislost, která nemusí skoro nikoho zajímat, ale pro mě byla pikantní. Existuje jeden Don Quixotský film ze 60. let, který se jmenuje Branka Leonova armáda. Nevím, jestli ho někdo zná. Je fantastický. Ale je to taky film s Don Quixotskou tematikou. Jo. Italský. Branka. Branka Leonova armáda. Já si říkám, to je mistrovský prostě. Jo. Tohle nikdo nevymyslí. Tohle se může jedině stát. Takže Branka prostě bojuje. Jeden Don Quixote s druhým Don Quixotem se prostě rvou o nějaký práva. Ale nevím, jak tyhle detaily nakonec dopadly, ani to není asi úplně to podstatné. Chci jenom říct, že momentálním výsledkem celého toho procesu je ten, že opravdu ten film Muž, který zabil Dona Quixota, prostě je v české distribuci, já osobně jsem ho viděl v kině a teď prý momentálně jako zrovna ho nikde nehraju. Ale v těch klubových kinech k vidění je. A vřele vám, já k tomu filmu nebudu nic říkat. Jo. Jediný, co bych k němu řekl, co mě zaujalo, když jsem na něj šel, tak jsem byl vlastně trochu v rozpacích, protože i mě to trochu zvyklalo. Čtu nějakou recenzi a tam říká filmový recenzent, od kterého by člověk očekával určitou kompetentnost, říká prvních 30 minut je velmi zajímavých, potom se režisér ztrácí
ve svých vlastních kličkách. Tak jsem šel na film, trošku jsem si říkal, že už by dementněl Terry Gilliam, že by to byl takový ten případ, že chlap už je dávno za zenitem a neví to. To nám vyprávěl jeden kamarád, že když pracoval někde na univerzitě, tak se stal šéfem katedry takový starší pán a říkal, svolal si ty své nejbližší a řekl jim, prosím vás, nerad bych se stal živoucím mementem, tak jako můj kolega, který už nestrefil do vlastní kanceláře. Proto jsem ho musel vystřídat. Až uvidíte, že na svou práci nestačím, ti z vás, kteří mě mají nejradši, prosím vás, přijďte za mnou a řekněte mi to. Uplynulo 10 let, že? Chlap už tam bloudil po chodbách, netrefil do kanceláře. Ten, kdo ho měl nejradši, za ním přišel a říkal, pane profesore, vzpomenete si, jak jste říkal, až budeme mít pocit, že na svou práci nestačíte, abychom za vámi přišli. A on řekl, přijďte, určitě přijďte. Já jsem si říkal, že by Gilliam už byl v téhle fázi. Že by Don Quixote prostě vzdoroval. Ne, musím vás ubezpečit, že ten film je famózní. Vůbec nikdo se kromě kritika nestratil. Kritik chápu, že se ztratil. On je to někdy těžký, když to člověka nějak osloví na nějaký vnitřní bázi a teď najednou film běží dál kvůli tomu, že chlap má komplexový záchvat, oni nezastaví promítání. Akorát on už nenaváže. Film je úplně v pohodě, velmi krásně přehledný, má několik linií, které se tam velice přehledně jaksi prolínají. A tak jako bych řekl, ten Terry Gilliam má ještě jeden film, který už je dneska starý, bych řekl možná 10 let. Jmenuje se Imaginarium doktora Parnase. Nevím, jestli to někdo zná. Tam se vyjadřoval k tématu ďábla, jakýhosi dialogu Boha a ďábla. Řekl bych, že nesmírně kompetentně. Tak tady já jsem vlastně nezažil film, který by současnou dobu, ve který žijem, vystihoval přesněji. Tu zvláštní dobu, ve který vlastně na jednu stranu ztrácíme teda ideály, protože sledujeme, co se děje kolem nás a možná i v nás. A říkáme si, kdyby mi tohle řekl někdo před rokem, možná před 5 lety, tak bych mu nevěřil. Nevěřil bych mu, že tohle se může odehrávat. Já vždycky každému říkám, udělejte si cvičení, když skončí rok, na Silvestra si to udělejte, řekněte si, co jsem si před rokem nedovedl představit, ani v nejhorším snu. A to stejný udělejte dopředu. A pak to konfrontujte. A zjistíte, že to, co jste si před rokem nedovedli vůbec představit, je dneska běžnou součástí vaší reality. To je to, co se děje. Vlastně neuvěřitelným způsobem vystupuje něco, co zabíjí Dona Quixota. Přesně jak on to říká, jsem nesmrtelný. Zabít mě může pouze ten, kdo zabije moje ideály. Nejsme náhodou v té situaci, že koukáme na svět, prožíváme svět, účastníme se světa a říkáme si, má to ještě smysl? Nedávno mi říkal kolega, který jehož otec má 82 let a vždycky byl racionalista, vždycky byl hodně racionální a vždycky spolu byli v takovém rozporu a najednou tenhle chlap ve svých 82 mu říká, tahle civilizace, tomuhle vesmíru, nemá co nabídnout. Nemá. Kromě nenažranosti. Jediný. Nic jiného. V tom je hodně podobná černý díře. Jakoby to bylo to též. Takže ve chvíli, kdy vlastně
Tady je film, příběh, obraz, vize. Jo, něco, co vlastně naznačuje tu otázku. Je tu něco, co může Don Quixote ještě přežít? Nebo jeho čas skončil? Už se neusiluje o nemožný? Už jde jenom o to, to nějak doklepat? Druhý kolega z divadla mi zrovna včera říkal, hele, v Číně, člověče, už mají v autě takový pásy, který vyhodnocujou způsob jízdy toho řidiče a bodujou ho, nejenom pásy, pásy jsou jeden z těch jenom stovky informací, běžej prostě pořád. V Americe se ještě někdo ozve, v Číně, kdo by se ozýval. Jo, když jsem mluvil o čínské knize I Ching, tak jsem mluvil o starý Číně, jo, doufám, že to bylo jasný. To byla ještě stará Čína, ne tadle. A ten kolega říká, hele, to je šílený, to je. Prostě oni, ty jsi nikoho si nikdy v životě neviděl a o tobě jsou prostě stovky stran, záznamů. Kam chodíš nakupovat, jak často brzdíš, jakou rychlostí jezdíš, kolikrát si projel na červenou. Všecko to tam je, jako. Je ještě prostor pro Dona Quixota v tomhle smyslu. A mně se zdá, že proto o tom filmu vlastně nechci mluvit. Jo. Jenom chci říct, že se mi zdá, že ten Gilliam tam udělal něco. Já nevím, co přesně udělal. A můžu vám říct jenom to, samozřejmě je to velmi jako subjektivní, co teď řeknu. Já když jsem se na ten film jsem se díval, tak on je většinou jako mistr světla, té imaginace právě, jo, těch jakoby pohádkových obrazů. Tady 2/3 až 3/4 filmu probíhají pod ostrým denním světlem na poušti, ničím nepřisvícený, skoro jak dokument. Koukáte se na to obrazově, nic jako, barevně, nic jako. Jakoby nic, furt se tam nic jakoby neděje. Jo. Pak tam občas takhle začaruje. Si říkáte, trumf si samozřejmě nechá nakonec, to je jasný, že? Jako každý dobrý hráč. Tak já jsem šel tak jako domů. A říkal jsem si, dobrý, no. Pěkný. Takový film, no. Znám některé ty filmy, když jdou trošku víc pod tu kůži, takový ty klasický, běžný, takový ty jako do toho prejtu. Mimochodem, nevím, jestli to víte. Slovo spam je právě od Monty Python. Spam. Prejt. Jedna z nejslavnějších scének. Co si dáte? Prejt. Co máte? No máme prejt. Prejt v prejtu, prejt s prejtem, prejt na prejtu. Jo? No, máte něco jiného než prejt? Jo, jako prejt bez prejtu. Spam. Jo? Odtud to vlastně... Tak já jsem si tak jako říkal, no spam, úplný spam, to samozřejmě není, jo, jako dobrý, všecko dobrý. Jsou ty spamy, to zmizí hned, pak jsou ty filmy, které vám jdou pod kůži, jeden den si říkáte, no, druhý den se vám to vrátí, probudíte se a říkáte si, ty vole, jako, co to bylo, jako. Druhý den nic, si říkám, asi jsme se zmýlili. Třetí den, najednou něco prostě, nevěděl jsem vůbec, co to je, nevěděl jsem, kde se to vzalo. Někde něco začalo doutnat prostě, jo. Doufám, že po dnešní přednášce se toho konečně zbavím. Už 2 měsíce ve mně probíhá nějaký proces, který zažehnul tenhle ten prostě člověk způsobem, který nechápu, směrem, který taky nechápu, ale... To, co bych k tomu mohl za sebe říct, samozřejmě, než se o tom budeme bavit, ani nevím přesně, o čem se vlastně dneska budeme bavit. Myslím si, že je to otázka, a skoro bych ji považoval za kardinální otázku, kruciální otázku dnešního člověka, jestli se nechá otrávit a řekne si, ať mi to celý vleze na záda, jako ten otec toho mýho kamaráda, tenhle svět, tahle civilizace nemá už co nabídnout, anebo jestli někde ten Don Quixote přece jenom je
a neříká takový, no, kudy na to? Jo, protože to, co se mně nejvíc líbí na Donu Kichotovi, je, že opravdu on usiluje pouze o nemožné. Pouze o nemožné. A zkusme se zeptat sebe sami. Kde převažuje ta tendence k tomu, co je možný, a takový jistý a takový jako dobrý. A jestli v nás ještě zůstává to nemožný. Například touha zachránit svět. A nebo radši to tak nějak doklepat. Jo, ten můj kolega, když mluvil o těch pásech čínských, tak řekl, jsem rád, že už jako moc dlouho tady nebudu. A my jsme mu hned řekli, jsi hodně naivní, kamaráde. Jako ta akcelerace bude ostrá. Tohle je jenom začátek. Jestli si myslíš, že ty tomu ještě unikneš a tvoje děti do toho jako spadnou a tvoji vnuci už se v tomhle světě budou jako pohybovat, kde se všecko měří, kontroluje a tak dále. Ještě to, jestli ti Pán Bůh dá ještě 10 až 20 let a možná 30, když budeš hodně velká bestie, tak uvidíš, co zažiješ. Uvidíš, co ještě zažiješ. A přežije to tvůj Don Kichot? Nebo ne? A to i řekl ten můj kamarád, který ten kolega, který je hodně racionální, řekl, kdybych tohle věděl před 10 lety, vážně bych uvažoval o emigraci. Ale kam? Kam? Jo, tím bych ukončil vlastně to svoje povídání takovým vtipem, který miluju. Je to starý, dobrý židovský vtip z Ruska. Židy nemají rádi skoro nikde. Nakonec Izrael není výjimkou. To mám jako z jejich zdrojů. V Rusku komunistickým se rozhodli se židama se vypořádat tím, že jim zaplatí vycestování. To opravdu nevím, kdo z vás to pamatuje, ale já se pamatuju, že 80. roky takhle nějak, že jo, to byla taková akce. A začal se vyprávět vtip. Na tento úřad, takže žid ať přijde, odstěhujeme ho kam chce, zaplatíme mu za to, že odjede. Přijde jako starší pán židovského původu na ten úřad, tak já bych teda se jako odstěhoval, no. Jo, kam? No, to jsem si myslel, že mi jako vy jak řeknete, kam? No, pane, my vám to jenom zaplatíme. To musíte říct vy, kam chcete. No, tak doporučili byste mi teda nějakou tu destinaci? Hejte se, pane, podívejte se na tu frontu, já tady se nemůžu věnovat každému zvlášť, jako prostě si to vy nějak jako vymyslete, kam chcete jít. No, tak já fakt jako nevím, říká ten pán. Hejte se, tady máte globus, tady se posaďte, najděte si, to je jedno, Madagaskar, to je jedno, jako. A kam vy nám řeknete, tam vás odstěhujeme. Tak chlap tam sedí celý den. Za 5 minut 6 končí úřední doba a ta slečna za tou přepážkou mu říká, tak co, pane, nebudu tady kvůli vám do rána. A on takhle vrací ten globus a říká, nějaký jiný tam nemáte? Tam někde myslím, že to je. Tak teďka, co na tom nebylo jasný? Ano? Mě napadá otázka, na kolik to dýchotství souvisí s vyhořením, se syndromem vyhoření. Já si právě myslím, že to souvisí v tom smyslu, že Don Kichot není ten, kdo by vyhořel. Jako jestli narážíte na to, že zabít ho může ten, kdo zabije jeho ideál, tak v tom případě bych tam viděl souvislost. Opravdu může to být ten moment, kdy
idealistický snílek se promění v realistu. Jo? Tím, že vlastně zapomene, a nejenom, že zapomene, on pro něj ten ideál se stane vlastně nepřítelem. Jo? On tím, že na něj rezignoval, tím, že ho považuje za blábol a něco takového pro malé děti, tak samozřejmě se stane tím realistou a možná je to to, co vy říkáte, že to je ta smrt Dona Quixota. To by bylo vlastně vyhoření, ale já nevím, já nechci o tom filmu nic říkat, protože bych vás nerad připravoval o některé pointy, které tam jsou, ale osobně bych řekl, že archetyp jako takovej je nesmrtelný. Jo, myslím si, že jako vyhoření není nikdy koncový stav. Vždycky je problém, a to je problém současné medicíny, že ona vlastně provede jakýsi sken vašeho současného stavu a řekne, takhle to je. To je diagnóza, jo. Když ke mně přijde člověk a řekne mi, já mám paranoidní schizofrenii, co si o tom myslíte? Máte pěknou věc. Hlavně, že ji máte, víte? Na tom je postavená ta magie. Máte rakovinu, máte schizofrenii. Jak už to jednou máte, tak to nepustíte. Ten instinkt potom chňapne a drží to. Jo, kdyby řekli, tady je zajímavý obraz, vypadá tak a tak. Jo, to by pak znamenalo, že mají k tomu vlastně otevřenější pohled. Jo? Že řeknou, ano, teď, dneska je to takhle. Přijďte zítra nebo přijďte za měsíc, uvidíme, co se tam děje. Jo? Existuje doktor, že jo, který založil takzvanou germánskou medicínu, který říká, u rakoviny žádný metastáze neexistují. To je prostě nesmysl, který si vymyslela medicína, protože neví, co s tím dělat. Zkuste si představit, že přijdete k doktorovi s tím, že vás bolí břicho a odcházíte s tím, že máte 2 měsíce života. Zkuste si představit, že přijdete pak domů, řeknete, hele, ty stará, tak jako já bych napsal asi závěť. Musíme to nějak vymyslet. Ne. Ve vás proběhnou bouřlivé reakce. Pokud jste normální člověk, tak ve vás proběhnou nesmírně bouřlivé reakce, protože to jste ještě ráno netušili. To víte teď. A oni vám to takhle v klidu jako na soli. Takže tenhle ten chlap, co založil tu germánskou medicínu, ten například říká, nejsou žádný metastáze, jsou reakce na tuto zprávu. To je úplně stejný, jako když vám řekne prostě psychiatr, máte paranoidní schizofrenii, vy ani nevíte, co to je. Po vás jenom jdou mimozemšťani, že jo? To je svět, ve kterém žijete. Pro nás sledují vás mimozemšťani. A tadyhle s vám chlap řekne, máte paranoidní schizofrenii, jako co to s váma provede? Víte, váš mozek produkuje takovou divnou chemii. Z toho si nic nedělíte, to spravíme, jo? Tak a tak, jako. Takže v tom bych řekl, že když bychom o tom uvažovali důsledně, tak bychom mohli říct, že tak, jak to chodí vždycky ve všem, co sledujeme, jestliže nějaká věc zmizí, je vymazána z vědomí, například ideál, pak se musí nutně objevit v podobě symptomu, určitý posedlosti. Jo? V tomhle smyslu bych řekl, že bychom o tom teda uvažovali naprosto reálně. Není možný, aby někdo ze svého vědomí jen tak vymazal kontakt s ideálem. Není možný vlastně Dona Quixota zabít, jinými slovy. Není to možný. Je možný přesunout tuto energii do nevědomí, odkud samozřejmě potom přichází v podobě posedlosti. To ano. Jo, takže já bych řekl, že čistě pokud o tom chce někdo mluvit technicky, tak vyhoření je fáze, ve které se člověk ve svém vědomí pokouší smířit s tím, že jeho život nemá vůbec žádný smysl, že ztratil smysl, že je vyčerpaný, že je na konci cesty, že nemůže dál. To je jedna fáze. Rozhodně není konečná. Jo? Protože to musí nutně probíhat dál.
Ty energie se musí někde potkávat, to potlačený se musí znovu vrátit a někde se to objeví. I kdyby to mělo být v dětech, stejně se to objeví. Jo? Proto, jak říkám, pro mě je velmi komplikovaný a vlastně nemožný přijmout diagnózu takzvaně bezvýchodnou. Já jako takovou diagnózu vlastně nechápu a nerozumím jí. A ani nechápu, jak může někdo si myslet, že to takhle je. Jenom proto, že kouká z toho okýnka toho tanku na takový kousíček a z něj vyvodí obraz celku. Jo, takže vyhoření, a je to samozřejmě, že jako znovu se vrátím, jestliže někomu řeknete, trpíte syndromem vyhoření, máte syndrom vyhoření, tak on na to může ulpět klidně docela dlouho. Jo? A antidepresiva, perfektní věc. Ty vám pomůžou to uníst. Ale já znám naštěstí i lidi, kteří řeknou ne, ne, ne. Dneska mi jedna paní říkala, 10 let jsem tak zadlužená, že většina lidí by to vůbec nezvládla, ale já to zvládám bez těch antidepresiv prostě. Byla to moje volba, byla to moje blbost. Jako. Je to moje lekce. Já se z toho učím. To je pro mě silný duch. Nějaký vyhoření. Co jako? Vždycky tam něco doutná. Proč, když se člověk dotkne tak jako Terry Gilliam, toho, tý touhy vlastně, nebo tý tendence to nějak znázornit, nějak to stvárnit. Já bych řekl, že to je vlastně, proto mě to tak oslovilo, protože skutečně tady na sebe narážejí dvě úrovně. Je to, zkuste si to představit tak, jako že tady je voda a tady je oheň. Jak je chcete uvést do náležitýho stavu? Oheň by pro mě byl ten Don Quixote. Studená nebo vlažná voda by pro mě byla ta naše civilizace. Taková trošku špinavá, vlažná voda. A ona bude hasit ten oheň a půjde jako její čpavý dým z toho půjde. A to je, myslím, přesně to, co je prvotní setkání těchto dvou sil. Jo? Vodu budete rozfoukávat? Vodu bych nerozfoukával. Já bych hledal tu formu. Jo, hledal bych formu, která může pojmout tu vodu, tak, aby s tím ohněm mohla být uvedená do náležitýho stavu. A to je ta práce, kterou člověk musí udělat. Jo, to znamená, že vlastně pokud člověk přistupuje k takhle velký síle, je to vlastně ohromná síla, jo? Je to to dítě v nás, je to ten idealista, je to ten, který opravdu jako cítí, jak věci vlastně jsou. Jo? A teď naráží na to, jak mu někdo říká, že to teda, jo, je to, jako, jde to proti sobě. A já bych řekl, že tam bylo nutné najít, jako, aby to mohlo být uvedené do toho souladu, ne do řekněme, do plodného vztahu, tak musela být vytvořená ta forma. No přesně. Ale protože tam zpočátku nebyla, ta forma ještě tam nebyla, ta práce ještě nebyla odvedená vlastně, Jung tomuhle říká integrace. Integrace toho archetypu. Jo, když ten archetyp k vám přichází v té nevědomí rovině, tak vlastně vy ještě nemáte tu odpověď. Vy ještě nemáte tu formu. Vy ji musíte vytvořit. Proto si myslím, že tohle to byl pro mě nesmírně zajímavý příklad právě toho, jak integrovat archetyp Dona Quixota do tohodle světa. Jo? A i ty potíže, na který to naráželo, a i to, že to nepustí vám to v pátek v 8 večer na ČT2. Musíte si najít někde v kině. Prostě budou to hrát jednou za měsíc někde. Jo? Je to jako vzácná, je to vlastně vzácný lék, který v tomto smyslu nabízí tu práci.
jo, nabízí tu, ten podíl na té práci. Proto si myslím, že to takhle bylo. Jo, kdyby rovnou chtěl jako vydělat dobrý peníze, tak natočí Ordinaci v růžové zahradě. A možná by stačilo k tomu natočit nějakou písničku. A domníváte se, že vždycky, když člověk narazí na jakoby přijde do kontaktu s architektem do Nefipota a třeba ho chce právě integrovat nějakým způsobem sem, tak vždycky musíme být na problémy? Já nevím, jestli člověk vždycky, když chce integrovat. Otázka je, jestli člověk, který chce integrovat archetyp Dona Quixota, musí vždycky narazit na problémy. Já bych řekl, že asi ano. Jde o to, jak vědomně člověk tuto práci koná. Indiáni třeba říkají, když vstupujeme do kontaktu s duchovním světem, pro nás to není abstrakce, pro nás to je realita. My víme, že duch nebo duchové, jsou přítomni. A taky víme, že vstupovat do tohoto světa je pošetilé. Je to pošetilé. Já už jsem to někde jednou vysvětloval. Slovo pošetilost vyjadřuje zvuk, který se ozve, když člověk a duch si chtějí podat ruku. Pošetilé. Tak jako zašustí trošku tak divně. Jako. Je to nemožné. Je to vlastně nemožné, ale přitom usilovat o nemožné má smysl, že jo? Proto ty indiáni říkají, každý, kdo se zabývá duchovním životem, pěstuje ovládanou pošetilost. Evropani zůstali u pošetilosti. Oni jsou ovládáni pošetilostí. Zatímco indián ovládá pošetilost. Když bych uvedl konkrétní příklad, tak bych řekl to, co, s čím jsem končil tu přednášku, touha zachránit svět je legitimní touha, kterou nese archetyp Dona Quixota. Ale trvat na tom, že zachráním svět, to není ovládaná pošetilost. To je čistá pošetilost. Je to nesmysl a končí za mřížemi psychiatrických pavilonů. Neboť co to vlastně znamená? Zachránit svět. Ještě by bylo dobré zeptat se toho světa. Jo? Jestli mi trochu rozumíte, jak to myslím. Vlastně v tom je ta práce, v tom je ta integrace. Jedna věc je touha, kterou přináší ten archetyp Dona Quixota, a druhá věc je ta potíž, na kterou narazím, když tu touhu budu chtít realizovat. Například budu chtít zachraňovat lidi, jenže najednou mi tam začnou chodit lidi. A oni jsou to jeden blbec vedle druhýho. Si říkám, to pár facek by to spravilo. Rozumíte? Najednou zjistím, že to, po čem jsem toužil a o čem jsem snil, má reálnou podobu. A jak já se vyrovnám s tou reálnou podobou? Don Quixote řekne, oho, obře, s tebou si vypořádám. V tom je fascinující, protože jakoby úplně ignoruje ty potíže, ty technické potíže, který to sebou nese. Jo, ale pokud ho chceme integrovat. Proto se mi tak hrozně líbí tenhle ten příklad, protože mně to přijde, že Terry Gilliam řekl, chci přiblížit a zpracovat archetyp Dona Quixota. A Don Quixote řekl, výborně, tak pojď. Tak si to prostě spolu sehrajem. A hnedka prostě bouře, tohleto, 20 milionů. Branka. Ještě. Všecko se mu to tam prostě nádherně sejde. Jo, protože ten archetyp prostě má takovou sílu. A on to musí, on na to musí odpovědět, on musí najít tu odpověď. Jo? V tom je vlastně úžasný ten dialog. Já bych se připojil k tomu, že nenatočil film jenom sám pro sebe. Jestli ho natočil jenom sám pro sebe, tak já bych za sebe zcela egoisticky řekl, že ho natočil ještě pro mě. A to už jsme aspoň dva. Přesně tak, jo. To je totiž, to jsem rád, že to říkáte. Ono vždycky, když přijde nějaký archetyp a člověka, protože podle toho to poznáte, že vás to fascinuje.
Jo, to, že ve vašem životě vystoupí archetyp, znamená, že se v něm objeví něco, co vás fascinuje, co vám nedá klid, jako, nedá vám to spát. Řeknete si, bože můj, jako jo, teď někdo třeba přijde a řekne, tak jako tenhle svět jde do hajzlu už asi 12 000 let od té doby, co se objevilo zemědělství. Jo? Teď vzhledem k tomu, že já třeba jsem tyhle zabývám už třeba 25 nebo 30 let, tak pro mě to není úplně nový, ale já vidím, že ten chlap má oči na vrch hlavy a říká, ty vole, všecko je to v hajzlu prostě, jako, už, jako, už nejsme jako lovci divoký, jo? Jsme zemědělci, to je v hajzlu, podívej se na to, jako, co s tím budeme dělat? Teď já mu říkám, no, no co s tím budeme dělat? Podívej se. 12 000 let prostě tady jsou věci, které jsou tady navršený, jo? To je strom, který má 12 000 prostě letokruhů nebo kolik, jo, jako. No ne, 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 to, takhle, rychle jste si, rychle jistě, 12 000 let tady je nějaký nesmysl a dneska jsem na to přišel a zítra to bude vyřešený, jo. To je ten moment nástupu archetypu, fascinace. Člověk uvidí něco, co ještě včera neviděl. A potom musí následovat ta práce, to znamená, on to musí nějak integrovat do té reality. Jo, Jung má třeba, jenom pro vaši představu, abyste to zkusili líp představit, Jung má pro mě strašně zajímavý příklad. Jo. Říká, měli jsme v blázinci chlapa, on byl přesvědčen, že pozornost, totiž na tom je zajímavý, že od těch lidí, kteří tomu propadli, se dozvíte nejvíc. Oni sami jsou jako kdyby, bych to řekl, jako čistý obraz. Téměř by se řeklo bez reflexe. Takže on to má tak, že svět je otevřená kniha, kamkoliv zaměří pozornost, tam se mu to otvírá. Dva dny kouká na šutr. Co tam vidí, to ví jenom on. Akorát, že vám k tomu nic neřekne, protože on už vlastně celkem nic jiného ani nedělá, než jako takhle zavřený páč, jako nemůže nikam. Všude brání v provozu, nebo začne prostě. Já jsem měl jednou takovýho klienta, strašně zajímavě, se mu tohle právě otevřelo. Jo. 2 hodiny konzultace jsem si připadal jako takovej ten, jak to je v tom mikroskopu pod tím sklíčkem, jako takhle jsem si připadal. Jo. A já jsem si říkal, tak on takhle ke mně chodil, koukal na mě takhle vokem, jako jo, prostě. No to, já jsem si říkal, to nechám úplně volně proběhnout, protože tohle už se mi v životě třeba nestane. To už možná nikdy v životě nezažiju. Jo. A byl to podobný případ, jo. Uchopený tím archetypem. Najednou to uviděl, jo, když něčemu věnuju pozornost, ono se to přede mnou rozkrývá. Tak tenhle chlap tomu propadnul natolik, že musel být v blázinci. Jiný chlap, úplně stejně fascinovaný, úplně stejným archetypem, o tom napsal práci, která se jmenuje Svět jako vůle a představa. Jeden je zavřený v kleci, druhý je váženým profesorem. Oba fascinovaní stejným archetypem, ale oba k němu mají naprosto rozlišný postoj. Ten první je jenom unášený jako list větru nějakým proudem a ten druhý zpracovává tento archetyp a podává o něm zprávu. A koho ta zpráva zajímá, může z toho čerpat. Jo, v tom to je. To je vlastně jediný rozdíl. Buď mě to unáší, anebo to zpracuju, integruju. A pak získávám svobodu. Ano? Ano. Ano. A já si totiž myslím, že... A o tom je i natáčení toho filmu. Přesně. On chtěl udělat projekt architektu do Lachnota, ale... Narazil na tu mohoucnost. Na tu mohoucnost. Ano, přesně. A já si totiž myslím, proto bych jako za sebe, kdybych tohle měl říct fakt do té jediné věty, tak bych fakt použil tu Jungovu větu. Ideál je vynikající jako ukazatel směru, a zcela nesmyslný jako cílová stanice.
Tam je totiž obojí, jo. Tam je spojený ten ideál, který člověk prostě vnímá a pro který by položil i život, ale zároveň je tam řečeno, moment. Jaká cílová stanice? Kde je jaká cílová stanice? To je nesmysl. Jo, tím končily všechny utopie, tím končily všechny katastrofy na této planetě. Že někdo chtěl tu utopii převést do reality, že jo? A pak strká lidi do vagónu a vozí je prostě někam na jatka. Ten svůj stav a nikdo z těch dětí si neuvědomuje, že nějaký jiný nebo jiný. Přesně. Někdo prostě staví ten pátoček a někdo tam dělá Jo, je to tak. Přesně, věnuje se tomu svýmu. To se až později dozví, co jako má nebo nemá. Že jo? A pak začíná... Ano. Ano. Tak přátelé, já cítím, že se pomalu završujeme, protože tohle byl úžasný vstup do toho večera. Ještě má k tomu někdo něco, co by jako si nechtěl odnášet? Jestli můžu, chtěl bych se zeptat, když nahlížím na svět, prvé meditaci a všechno tam vidím jakoby prázdný, ono to prázdný je v tom momentu, nějaký, a ta prázdnota se začíná projevovat do toho reálu, jak to jako uchopit? Jak to jako žít, když prostě vidím tu prázdnotu, je to takový jakoby divný a žiju tu realitu nějak a pak si asi říkám, je to prázdný, jo? Ono je asi v tomhletom smyslu, když hledám kontakt nebo vztah mezi prázdnotou, ke který docházím v meditaci a jakýmsi světem jevů, který potom vlastně zase tu prázdnotu překrývá, tak si myslím, že v tuto chvíli je opravdu nejpodstatnější hledat vztah mezi těmito dvěma světy. My dneska žijeme ve světě, který je rozčílený, protože je digitální. Prázdnota je nula, jednička je plnost a mezi tím není prakticky žádný čas. Počasí je digitální, všechno je digitální. 3 dny mrzne a pak je plus 12. Ale druhý den, bez přechodu. A já si myslím, že duše není digitální. Digitální je to vědomí. Tam to skáče velmi rychle. Ale ve skutečnosti mezi tím je vždycky kontinuální škála, přechodová škála. Proto guru Rinpoche například říká, když budu sledovat myšlenku, jakoukoliv myšlenku, proti proudu jejího směru, důsledně a důkladně, musím dojít k prázdnotě, odkud pramení. A to je osvobození. Ale osvobození je to, že vnímám všechny ty mezistupně, kterýma tato jedna myšlenka jednak souvisí se všemi ostatními myšlenkami a jednak směřuje, protože odtud ona vyrůstá, do té prázdnoty. A v prázdnotě myšlenky utichají stejně jako všechno, protože z ní se rodí všechno a jestliže se z ní z prázdnoty má rodit všechno, pak ona musí být úplně prázdná. Tam nemůže být ani, jak tomu říkají, hrot jehly, kolik andělů se vejde na hrot jehly. To je otázka, která nedává žádný smysl. Prázdnota je prázdnota, proto může rodit vše. Jo, ale jak říkám, my jsme ve světě, který je zvláštní tím, že prázdnotu nahrazuje plností během milisekundy. Na tom je postavená digitální technika. A myslím si, že digitální technika pro mě znamená vrchol ega. Ego jako brouk, pytlík umí takhle skákat prostě. Jakoby. Duše je pomalejší, rozvážnější a od plnosti k prázdnotě jde krok za krokem. A proto zná tu cestu. Jeho ego ji nezná. Ego zná jenom ty stavy. Takže pokud tady to vlastně se vám otvírá, tak velmi doporučuji při té meditaci sledovat ty přechodové stádia. No, je to rychlý, to je mazec. Proto říkám, zpomalte to v klidu. Tady je bílá, tady je černá a mezi tím je celá duha. Jo? A proto vlastně je dobrý to praktikovat. Jo?
když už se to člověku jednou otevřelo, tak už ví, že to tam je a potom může znovu a znovu procházet tou cestou a všimne si, je, to jsem předtím neviděl, tady tohle. A tam toho jsem si taky nevšiml, téhle souvislosti. O tom je celá indická filozofie, o všech těch mezistupních. Jo, my je tolik neznáme, ale můžeme se z nich hodně naučit. Máte spoustu času, celou věčnost. Tak jo, má k tomu ještě někdo něco takového? Marceli? V pohodě? Marcel je ten, co jsem s ním seděl v té lavici v první třídě. Tak jo, tak já vám moc krát děkuju, přeju, ať se všem daří co nejlépe a nechť Kichot je schopen žít i s naší manželkou a manželem a šéfem. Díky.